Komunikace je základem toho, jak spolu lidé mohou se domluvit a mohou se také dozvídat informace. A jistým specifickým způsobem komunikace je také literatura. Ale nejenom o tom, jak literatura funguje jako komunikační prostředek, ale také o zkušenostech ze zahraničí, kde právě část koronavirového období strávila spisovatelka, jejíž knihy jsou překládány a vycházejí v více než 20 zemích světa a je držitelkou několika prestižních ocenění, ať tuzemských či zahraničních. Já v telefonickém rozhovoru českých médií vítám paní Radku Denemarkovou. Dobrý den. Dobrý den. Může nám literatura i v této obtížné situaci pomoci jako komunikační prostředek? Tak literatura může pomoci v každé situaci, ale v těch zásadních vykloubených dobách, ať to jsou doby válečné nebo ty doba pandemie, tak je zajímavé, že ta literatura nabírá ještě další komunikační kód. A to je to, že může říct o té době pravdu, když například v zemích, kde už není svoboda médií, nebo je totalita nebo autoritářské systémy, tak pomocí třeba románů nebo skutečně beletrie, poezie se dá komunikovat o věci, které lidé chápou, symboliku nebo metaforu. Já jsem to konkrétně zažila v loňském roce na podzim, když jsem na jaře, už ta pandemická doba, ten čas nabíral úplně jiné podoby a mění se. To bylo na jaře a když jsem byla na Tajvanu, tak jsem dělala rozhovor s novinářkou v Hongkongu a vlastně věděli jsme obě velice dobře, že není možné mluvit otevřeně o čínské politice, čínském prezidentovi a tehdy velice zrůdně vlastně nedávali informace o začátku pandemie, ale používali jsme například situace, postavy z románů, jako je třeba Mor, Kamiho a dalších a ti lidé tomu rozuměli. A to je jedna věc, co umí literatura a druhá věc, že ta literatura umí ukázat dobu, ve kterém žijeme a problémy, které máme v nějakém kontextu a ukázat nejen, co to znamená pro tu společnost, ale hlavně, co to znamená v té intimní rovině osobní pro rodiny, pro jednotlivce, co všechno vlastně ta doba a ty vykloubené časy přinášejí za nové problémy. Nasvítit je nově, s novou perspektivou, ale možná i s novou nadějí, protože ta naděje je zásadní. Nevytěžíte ze současné situace něco pro vaše další literární dílo? Určitě ano, ale já si myslím, že ta doba, která nás zaskočila, se musí také, myslím, zpracovat, když literárně, tak s nějakým odstupem nebo z nadhledu. Já v každém případě si myslím, že rozhodně chci zpracovat své zkušenosti z Tajvanu, protože to byla společnost, která třeba na dobu pandemickou reagovala naprosto jinak, než reaguje Evropa nebo zbytek světa. Ale tam je spíš důležité ukázat, proč tomu tak je, proč to prostě některé země zvládají, některé země nezvládají, proč taková ta naděje třeba v počátku pandemie, že to obnaží ty problémy všech těch politických vůdců, že to ukáže, že císař je nahý, se ukázal jako mylné, protože oni velice všichni ty populisté rychle pochopili, že naopak to můžou zneužít a využít pro svoje mocenské zájmy. A tam vlastně potřeba ukázat ten prostor, co se děje, kde je to nebezpečí, a to taky umí literatura. Vy jste pobývala jednak několik měsíců ve Švýcarsku a jednak už jste zmiňovala i Tajvan. Když byste měla srovnat, a teď jste tedy v České republice, když byste měla alespoň tyto tři, řekněme, země srovnat, jak podle vás zafungovala média? Tam je to velice, velice rozdílné a musím teda říct, že z toho srovnání Česká republika, což je země, kterou mám ráda, když jsem tím kritická, když jsem tím kritická právě, protože to tady mám ráda, vychází velice, velice negativně. Na Tajvanu tam je specifická situace, protože tam je obrovská solidarita lidí a taková ta pravá demokracie, takže oni vědí, že nemá smysl lhát, když je situace vážná, že jde o takovou tu věcnou komunikaci a média
měla vyčleněný třeba čas, kdy se skutečně říkali jenom ty zásadní informace. Tam nebylo vůbec, že takový ten chaos, který například u nás, že jednoho dne vláda něco rozhodne, druhý den nerozhodne a tak dále, to tam vůbec nebylo. Takže to taky dává lidem nějakou jistotu a narovná je to. A také vědí, že když se budou chovat nějakým způsobem, má to smysl. Švýcarsko, to je zase, jako byl Tajvan ostrov, tak pak jsem byla ve Švýcarsku, což je také takový specifický ostrov v Evropě, země, která se tváří, že je neutrální, ale v tom globalizovaném světě nemůže být nikdo neutrální. To je také zajímavé, kde ten prostor těch médií, já jsem teda v tom Švýcarsku sledovala jenom ty hlavně teda Neckische Zeitung, což jsou třeba noviny konzervativní, ale zároveň s velkou tradicí. A tam bylo zajímavé, že byl dán prostor třeba i všem hlasům na té celkové úrovni a samozřejmě každému kantonu, protože ta politická situace ve Švýcarsku je jiná, ale všechno směřovalo k jedné věci. Je tady pandemie, netýká se to jenom Švýcarska, musí to zvládnout celý svět a jediné, co víme, že pomáhá zatím, je rozestupy, roušky a vakcíny, které máme, musíme se všichni nechat očkovat. A tam bylo zajímavé ta informovanost, to je také důležité u médií, že oni dávali hlas i v průběhu, třeba když docházelo k tomu, kdy ty očkovací látky a tak dále probíhal výzkum, tak se mluvilo s těmi odborníky a vědci, jaká je naděje, a bylo hrozně hezké třeba pro mě i takové ty jako nejvíc optimistické výhledy, že to bude trvat 2 roky, tak se to povedlo rychle, což je velice hezké, že žijeme v 21. století a ty vakcíny fungují. A pak jsem samozřejmě po těchto ostrovech se dostala, byla jsem zpátky domů a tady je vidět, jak je strašlivě potřeba udržet veřejnoprávní média. Bez nich prostě demokracie fungovat nemůže. Veřejnoprávní média, to má být takové centrum nezávislé žurnalistiky, která to má v Čechách nesmírně těžké, protože naše politice, včetně prezidenta, vlastně urážely roky novináře. A ta novinářská profese paradoxně v době internetu je daleko důležitější, protože potřebujeme vzdělané, chytré novináře, kteří konfrontují politiky s fakty. Kdy politici se nemůžou vyprávět na svých sociálních médiích nějaké pohádky, ale je tady realita, která nás zasáhla a tam jsou ta nezávislá média naprosto nenahraditelná. Když jste jednak zmiňovala veřejnoprávní média taky, že vám vychází hodnocení negativní, jak se díváte vlastně na svět, kde na straně jedné jsou vámi označovaná kladně veřejnoprávní média, ale pak je tady svět sociálních sítí, svět toho, kdy výrazné procento lidí odnikud odjinud nečerpá informace. Vy máte akademické vzdělání, jste člověkem i řekněme systematicky pracujícím s informacemi, nejste pouze umělkyní literátkou. Ta sociální média se ukázala, to je myslím i vidět na generaci, která máme první generaci, která vyrostla na internetu a sociálních médií, jsou velice zrádná a třeba je to vidět na vývoji těch autoritářských systémů, které okamžitě pochopily, že je to jejich prostor pro propagandu. Dneska se ty války vůbec nezvedou klasickým způsobem, ale je to právě válka na těch sítích. Existují prostě firmy, které produkují fake news, Rusko, Čína, které chtějí prostě už roky třeba rozbít Evropskou unii, daří se to. To je jedna rovina. Druhá rovina je, že samozřejmě na těch sociálních sítích se lidé tak zakuklí do těch svých skupin, ať už jsou tam jakékoliv nesmysly, jenom se utvrzují. A je to také nějaké vymývání mozku. Samozřejmě už existují i ve světě různé návrhy, jak to řešit. Mně se třeba líbí, kdyby se to někdy povedlo, že třeba lež bude trestná, když někdo rozšiřuje lež, když někdo rozšiřuje poplašnou zprávu, která může stát prostě tisíce životů, nebo když někdo rozšiřuje, že pandemie neexistuje a tak dále. Protože když by byla lež trestná, tak si každý rozmyslí, co napíše, protože dneska je bohužel situace taková na těch sociálních sítích,
cítíš, že nikdo nezodpovídá za to, co říká, co píše. A samozřejmě je snaží číst nějaké fámy a nějaké zázračné příběhy, což má lidstvo rádo, než se zabývat odbornými vědeckými studiemi nebo rozbory. Ale tak to myslím bylo vždycky, jenom bohužel teď je to snaží právě ta sociální média, to umožňují. Dřív, když třeba byla, nevím, ve středověku, když se objevil mor, tak samozřejmě, když se objevila fáma, nebo za to může, protože ty lidé potřebují nějaký zázračný příběh, tak se vymysleli, že studny nám utrávili Židé a tak dále, tak na to potom vedlo k té masové hysterii a pogromu. A myslím, že podobná psychologická tendence je i v té současné době. A je potřeba vymyslet, což je velice těžké, jakým způsobem to řešit. Rozhodně není asi možná cenzura a je nutné opravdu chránit ty demokratické principy, kam prostě rasismus, antisemitismus, sexismus ani mentální zloupost nepatří. Závěrečná otázka. Jak byste hodnotila komunikaci našich představitelů vládních, státních během roku koronavirové krize? Já musím říct, a musím to říct opravdu s velkou bolestí, že tady není problém pandemie v této zemi. V této zemi je problém vláda, která pandemii absolutně podcenila, nepřipravila se. Je to chaotické, amatérské, nezralé jednání lidí, kteří jsou v takovém postavení, že občany této země redukovali na voliče a redukovali na šiřitele viru a v podstatě je jim každý život v této zemi jedno. A pro mě skutečně každý, kdo umírá na covid v této zemi, tak za to nese odpovědnost tato vláda, která se opravdu ukázala jako něco neskutečně amatérského. V podstatě i to vede až do takových absurdních detailů, že se taková ta naděje, že třeba náš premiér, když už člověk neřeší jeho střety zájmů a jeho strebáckou minulost, ale i taková ta naděje, jak nám hál, že nějaký manažer není ani manažer. Prostě my máme vládu, my máme jednoho člověka, který opravdu reaguje jenom psychopaticky a nebezpečný. A to, že například je tady generace, to znamená dětí, dospívajících mladých lidí, na které se tato republika úplně vykašlala, protože nepochopili, že v mládí nebo v tom dospívajícím zranitelném věku je každý měsíc jako rok, kdy se lidé formují, tvoří a budou traumatizovaní po celý život. To je taky zrůdné, protože třeba ve Švýcarsku jsem zažila, když byl lockdown a všechny opatření, tak všichni kantony rozhodli, že vymyslí způsob, aby třeba nemuseli zavírat školy, aby fungovaly kroužky, když se sejde jenom ten žák, třeba když se učí na klarinet, tak se svým učitelem, protože toto je kvalita života a vy nemůžete nikomu brát důstojný život. A mě jenom zaráží, jak je vůbec možné, že tyto představitelé mají ještě nějakou politickou podporu, protože v době krize, kdy jde o životy, tak jim ty životy byly úplně jedno. Děkuji vám za rozhovor a doufám, že naději neztratíme ani v takto tíživé situaci. Přeji vám také lehké pero a doufám, že se nám podaří se setkat osobně a promluvit třeba o literatuře jako komunikačním prostředku. Mějte se hezky. Moc ráda a děkuji.